Dávejte si dobrý pozor na to, jak žijete. Nebuďte lehkomyslní, ale moudří. Doba je vážná, proto nejednejte bezmyšlenkovitě, ale ve všem se snažte rozpoznat a vyplnit Boží vůli, píše Pavel efeským křesťanům. Média a reklamy neustále pumpují do našich životů a myslí věci, které potřebujeme a věci, které bychom měli upřednostňovat. Ale Bůh nás upozorňuje, že bychom měli být opatrní, jak žijeme. Neměli bychom bezmyšlenkovitě následovat, co je před námi, ale musíme vědět a pochopit, co je jeho vůle a jaké jsou priority pro náš život. Nejlepší způsob, jak toho dosáhnout, je číst Bibli, naslouchat Bohu v modlitbě a trávit čas s lidmi, kteří s Bohem mají blížší vztah. Život není zkouška. Máme jenom jeden pokus. Takže musíme tento den žít a využít naplno. Rozhodněme se žít podle Božích priorit ve všem, co děláme. Nežijme lehkomyslně. Bože, děkuji ti, že ve svém slově definuješ neuvěřitelné zásady a principy, podle kterých můžeme žít. A děkuji ti, že nemusíme jednat nahodile, bezmyšlenkovitě. Že máme kritéria, na kterých můžeme stavět.